Děkuji panu inženýru Oldřichu Lukášovi a nyní bych poprosila o slovo předsedu České strany národně socialistické pana inženýra Karla Janka. Tak vážení přátelé, zdravím vás. Zapnout mikrofon. Mikrofon nejde. Zdravím vás tak jako vždycky, jako obvykle. Děkujeme. Tak i v tomto počtu, který mě překvapil, že se tady sešlo, tak vás zdravím a vítám. Jak bylo vyhlášeno, organizátory této akce je zaměřena na problematické chování veřejnoprávní České televize a jejího neobjektivního a, jak se říkalo, stranického způsobu informování naší veřejnosti. Stranického od slova někomu straniti. Tak, jako před 26 lety, dnes opět straně a vládě a jim štědrým bruselským a americkým chlebodárcům. Jen trvalý tlak takzvané ulice může na tom něco změnit. Jak jsme se dozvěděli v lednu minulého roku, podepsali zástupci všech veřejnoprávních televizí Evropské unie dokument, jimiž se zavazují dodržovat politický mainstream Bruselu. Je to ale jen střípek do mozaiky nastoleného diktátu a diktatury Evropské unie. Je to drzost. Zcela evidentně se tento trend projevil v loňském roce při reportážích a zprávách o dění na Ukrajině, na Krymu, ve zprávách ze Sýrie, zprávách z Řecka a nebýt svědeckých videí a výpovědí z imigračního toku muslimů, byli by tito líčeni naší veřejnoprávní televizí jako míromilovní chudáci, kterým je ubližováno a které je třeba vítat s otevřenou náručí. Události v Paříži, Bruselu, Kolíně nad Rýnem, Berlíně, Štokholmu a jinde naštěstí pomohly otevřít naši většinové veřejnosti oči a ukázali na blamáž, jakou nás tato televize krmí. Přesně. Nejinak je to s řadou vnitrostátních zpráv. Dlouhý vysílací čas zabrali zprávy o úspěších vládní politiky na poli integrace, banální informace z regionů, zlodějiny některých politiků a mafiánů, které by šly rychle vyřešit jednou ranou, spory a tahanice koaličních stran o koryta, ale jen několika vteřinovým švenkem se odbyly reportáže z našich demonstrací, a to bez zveřejnění podstaty kladených požadavků. Zpravidla demise vlády, vystoupení z Evropské unie, zákazu imigrace a jiné. Proto se ptám, kde je vyváženost a objektivnost zpravodajství České televize? Jak reaguje na požadavky naší většinové české populace v těchto směrech? Nijak, je opět poplatná straně a vládě a NVO, čili nové světovému pořádku. Je tragické, že se ekonomické, morální i politické zájmy občanů tak často liší od zájmu establishmentu a jim prosazované státní a unijní legislativy. Opakovaně proto vyzývám k demisi vládu, jejího slizouna, vystoupení z EU ke změně hospodářské i obranné politiky našeho státu a k objektivnosti televizního zpravodajství. Demisi! Ano, demisi. A na závěr, jako vždy říkám, ať žije naše Česko a bratrské Slovensko, vytvořme na bázi V4 novou unii od Baltu až po Jadran. Ať žijí svobodné národy Evropy. A ať nás tu je příště 10 tisíc a jsme slyšet. Ještě až nára. Ať žije Morava. Ano, i Morava. Ale no jo. Takže prosím vás ještě jedno slovo k tomu, jak vidíte, tady to pořádá Aliance. Združení, které jsme založili proto, aby jsme dali příležitost malým stranám, hnutím a všem, kdo se chtějí podílet na změně tohoto systému a té proradnosti jak vlády, tak televize. Já vám děkuji.
horizontu.